Já jsem v poslední době nějak nakupoval na Augru vláčky, že si udělám nějaký kolejiště a nevím, jestli jsem to nepřehnal trochu. Je. Co? No, přehnal tamhle to. Protože to není všechno tohleto. Čus. Dneska je to trošku složitější, bude toho hodně. Já tady jsem teďko v Agrovestu. Musel jsem nějaký zboží přivízt, protože jsem slíbil zákazníkům, že jim přivezu nějaké věci. Máme sobotu, 7 hodin ráno a já začínám pracovat. Jedu furt. Takže tady věci, vykuchám z toho, naložím folie na balíky a jedeme zákazníkovi odvízt ještě nějaký zboží. Takže jedeme. Ještě bych málem zapomněl. Tady potřebuju nějaký krabice vybrat na stěhování, že dneska už se stěhuju nahoru, takže budete mít opravdu záživný video. Tady ten vlog bude fakt extrém. Tak, jdu vybírat krabice. Tak jinak u nás na firmě to vypadá nějak takhle. Takhle je sklad náhradních dílů. Tady máme nějaký stroje a tam vzadu je dílna, která momentálně teda nefunguje. Kdybyste věděli o nějakém servisákovi, který umí opravovat jak velký stroje, tak spíš jakoby malou, tak se ozvěte. A je potřeba, aby to bylo teda v okolí Žatce. Takže jedem. Tak. Takže pojedem o pár metrů dál. Naložím folie na balíky. Odvezeme to zákazníkovi, pak na poštu, pak zabalit nějaký věci. Tam je dodávka někde. Tím trefím. Tak, naložíme balíky, folie. Takže tady 2 kuňácký. Kun. A 2 silotajtky bílý. Tady jsou zelený, tady jsou bílý. Tak, že to jdu naložit. To mělo být, ono to není, no to je nadělení, už jsem to měl jít, do bot mi teče, snad dneska večer, já na tom dělám. Tak, takže jedem. Naložený. Kdybych měl tranzita, vážíme. Tak. To byla baterka ve foťáku, já jsem samozřejmě nevěděl, že je vybitá. Tak to zkusím nahrávat na telefon, uvidíme, v jaký kvalitě to bude. Nicméně tady dneska ještě pojedeme. Zboží jsem teď rozvez, takže se vracím zpátky do Žatce, musím ještě na poštu. A tady tudy pojede, tady tudy teda pojede Spanělka do Staníkovic. Měly by tam být tak historický vozidla, taky traktory, takže takhle a já se přihlásím zase, až budu asi v Žatci. Přijíždím domů a momentálně máme něco, nemůžu mluvit teďko, chvilku, to musím trefit. Tak, máme něco před 9 hodinou, já jsem právě dorazil teda z té cesty, co jste viděli. Teďko se jdu nasnídat a za, dejme tomu, půl hodiny, 3/4, tak začneme stěhovat. Potom ve 12:30 začíná traktoriáda, nebo respektive veteráni ve Staňkovicích. Já nevím, jestli se mu pojede žena, nebo někdo, nějaký dítě, nebo to uvidíme. Každopádně tady to bylo takový teďko zběsilý ráno a já se jdu najíst. Snídaně champion, rohlíky, debrecínka a kobliha. Koblihy jsou ale pro holky. Tak, jdu na to. Takže dneska začíná
stěhování, velký stěhování národů. Tady momentálně skládáme filamenty. Něco už je odvezenýho nahoře. Teďko tadyhle ten zbytek, plus tady máme ještě tady bednu nějakou, já nevím kolik to je, 140 litrů myslím, nebo 120. Takže tady postupně všechny krámy, co tady jsou, ne zatím úplně všechno, protože obchod běží dál a já potřebuju to mít na jednom místě, abych nemusel furt se přesouvat z místa na místo. Ale každopádně tiskárny ty půjdou asi zítra, protože nejdřív musíme vyklidit všechny tadyhle ty věci. Teď tady je momentálně takový bordel, že nevím z kterého kouta začít dřív. Ale nic to nemění na tom, že už teda mám ten prostor a že si tam můžu konečně přesunout ty tiskárny a všechno. Pak musím poskládat ještě počítač, co jsem měl vlastně ten před tadyhle tím novým, tak náhradní díly nebo ty díly, komponenty jsem si schoval, takže z toho jsem měl nějaký počítač nahoru. Respektive mám nějaký díly na CZC, z čeho bych chtěl poskládat počítač, ale je to nějakých asi 24 000 a teď momentálně prostě se mi to nechce dávat, takže uvidím. Ale teď teda jdeme do toho stěhování. Popis vláčků na 4 písmena. Málo. Já jsem v poslední době nějak nakupoval na Augru vláčky, že si udělám nějaký kolejiště a nevím, jestli jsem to nepřehnal trochu. Je. Co? No, přehnal tamhle to. Protože to není všechno tohleto. Ono totiž to pokračuje ještě tamhle. Tady jsou hlavně cisterny. Až dáme do zádu. To pokračuje totiž ještě tady. A ono to pokračuje ještě v dalších krabicích, které už jsou nahoře. Můžeš dávat do toho regálu, když to, co to vejde. Chceš taky něco vzít? Co? Tak koho se ptí? Co jde? No, postav. No to je od kola. To je od kola. Vidíš si to tady nechám. Jo. No, ten nastavený koberec. No, to už nepobereš. Je enormní otřásání, no to píše ten foťák. Se to sem pomalu stěhuje všechno. Tady to zůstává, narůstá. Bordel. Regály ty přijdou snad v pondělí. No v úterý uvidíme. Každopádně dneska to tady nějak trošku poladíme. Veď? Dneska to poladíme. Musíme vzít velký vysavač. Ale bez země. Protože jsme tady nešlapali. Ale bez No, země. pršelo, tak venku je trošku taková rohoška divná. Tam byla zablácená.
Tady. Jo, lesilák. Tam ještě něco? Jo, jedna krabice. Švihnutá ženo. Nejprve švihnutý tím popruhem do obliče. Tak já se ti teda veřejně takhle omlouvám, myslím to z plného svého celého srdce. Omlouvám se ti velice, že jsem tě švihnul popruhem. Tak, za námi je teďko druhý auto, no, 1,5, dejme tomu jsme udělali teďko věcí. Asi jsem to nefotil. Ne, nefotil, takže to dám potom, až přivezem další. Teďko 12 hodin a my jedeme na traktořku. Nebo respektive s veteránů, kde budeme. Letající přes léta tam a zpět. Nám na zemi zbývá jen mu závidět. 100 000krát o tom snil každý z nás. Je. Tak, odvezena komoda, odvezeno spousta věcí. Ani jsem netušil, že toho tolik mám. Moje žena to taky netušila a říkala, kde jsi to všechno vzal, kde to všechno bylo schovaný. Nicméně, filamenty odvezený, komoda odvezená, mašinky, co tady byly vagónky a to odvezený. Tady ještě něco málo zbývá. Teďko nás čeká tahle komoda, tahle tiskárna. Resinku si tady zatím nechám, protože obchod musí frčet dál. Tam je autička, ale tu komodu teďko hlavně a tadyhle to budu řešit nějak průběžně, protože říkám, musí to ještě fungovat. Tak a dobrou chuť.